Protože máme pár dnů představ ten playoff a vzhledem k tomu, jaký byl zdravotní stav na konci sezóny, se nemůžu zeptat, jak do toho budete, v jaký se staví. Tak mám radost, že jsme dokázali se dát dohromady zdravotně a ten mančat by mohl být úplně kompletní, takže z toho máme rozhodně radost. Ladíte teď formu směrem na Brno a jaký to bude soupeř? Soupeř to bude samozřejmě v playoff. V playoffu jsou každý soupeři, všichni soupeři nepříjemní, nicméně Brno je tým, který je dobře organizovaný, který je nebezpečný za postup všech spojek. Ať už střelecké větší zdálenosti, nebo zejména kocek na střední spojice. A individuálně velmi zdatné a ten tým si dokáže dobře zorganizovat spolupráce s pivotem, takže z tohoto pohledu se určitě zaměříme hodně na to, jakým způsobem zvládneme bránit právě soupeřové spojky v případě spolupráce s pivotem. Ty spojky jsou většinou zahraniční hráči, je to pro vás složitější, méně čitelný, nebo tím, že hrajou český spojek z Taligu, už je znáte? Právě, že moc neznáme, že Brno je právě jeden z týmů, který ten kádr obměňuje často kolikrát i v průběhu sezóny, což je případ i letoška, ale říkám, nedávno jsme s Brnem hráli a ten zápas samozřejmě máme živý paměti a budeme i z tohoto zápasu vycházet v přípravě na středeční utkání. Takže to může být vodítko, i když jste tam ani vy, ani oni nebyli komplet? Určitě jo, tak máme samozřejmě, bo čerpáme z více do zápasů, ale i tenhle poslední samozřejmě nějakým způsobem vypovídá o tom, jakým způsobem ten tým, ať už my, jsme dokázali je přehrát v útokové obraně, jakým způsobem oni se snažili překvapit nás.